Ahoj kamarádi, já vás vítám u dnešního videa. V dnešním videu si ukážeme názorně, jakým způsobem si můžete zařídit svoji vlastní zahradu tak, abyste z ní mohli jíst, a to od jara až do podzimu. A tentokrát vám nebudu ukazovat zeleninu, ale zaměřím se pouze na ovocné stromky a ovocné keříky. Na mém kanále Zahrada pro radost najdete spoustu videí o těchto plodinách, které si dneska ukážeme. Takže pokud byste je chtěli pěstovat na své zahradě, tak najdete na mém kanále jednotlivá videa o tom, jak se o tyto rostliny starat, jak o ně pečovat během sezóny, jak je vysazovat a tak dále. Pokud vám něco nebude jasné, tak mi můžete napsat do komentáře. A teď už půjdeme na to. Úplně prvním ovocem, které sklízíme na naší zahradě, je zimoles kamčatský, neboli zimoles kamčatská borůvka, možná jste slyšeli i tento název. Jsou to takové ty drobné modré plody, které chutí připomínají chuť borůvek, ale jsou trochu kyselejší. Samozřejmě máme různé odrůdy, sladší, méně sladké i kyselé, takže je potřeba si i vybírat tu vhodnou odrůdu. Mám tu několik odrůd a dokonce i mezi nimi každá z těch odrůd dozrává v jinou dobu. Máme červen a většina těch keříků už odplodila, ale je tu ještě jeden, který plody má. Tento keřík má plody kulaté, jsou trošku kyselejší, ale typický je třeba takový ten protáhlý tvar, vypadá to jako chobot od slona nebo něco jiného. Současně s tímto posledním keříkem zimolezu kamčatského dozrávají i další dvě plodiny. První z nich jsou třešně. Tenhle ten stromek tady máme teprve chvíli, loni měl první dva plody a letos už jich tam je trošku víc, ale už nám na ně lítají špačci, takže je musíme co nejdříve sklidit. A tou druhou plodinou jsou jahody. Mám tady na tom záhonku rané jahody a potom dole jsou i pozdní, takže v průběhu toho června, července začínají dozrávat potom i ty pozdní, takže to na sebe potom krásně navazuje. Další ovocný keřík, který se chystá dozrávat, je tady za mnou muchovník. Je to ovoce, které je podobné chutí, řekla bych i trošku aronii, k tomu borůvky, kanadské borůvky, a je to spíše sladší chuť, takže je úplně výborný třeba pro děti. Pro někoho ale už je ta chuť trošku moc sladká. Výborný je třeba do koláčů, zavařenin nebo jako kompot. A my ho zobeme každou chvíli takhle za čerstva. A jak můžete vidět, tak tenhle ten keřík už dozrává a mám tady i keřík, který není tak raný. A tady jsou kuličky zatím spíše do zelena, takže také sklízíme po delší časové období. V době, kdy už sklízíme muchovníky, tak pomalinku začínají dozrávat také broskve. Bývá to někdy v létě, kde potom, když už je nemůžeme ani vidět, tak už je pomalinku i zavařujeme do kompotu, protože jich máme většinou opravdu hodně, třeba i tři přepravky. Takže to využití je i vlastně potom na delší dobu v zimě, kdy už nic jiného zralého nemáme a můžeme je potom jíst i v průběhu tady té zimy. A v době, kdy broskve dozrávají, tak mi dozrávají také tyhle ty úžasné plody, které doporučuji pěstovat úplně všem, a to jsou kanadské borůvky. Jak víte, také pěstuju v nádobách. Pokud jste videa neviděli, tak se na ně můžete podívat na mém kanále. Kromě těch videí o borůvkách, tam je samozřejmě spousta jiných videí i o jahodách a o všem, o čem se dneska budeme bavit. Takže kanadské borůvky opravdu na 100% doporučuji pěstovat. Dá se to opravdu úplně jednoduše. I když vás třeba možná někdo strašil tím, že vzhledem k tomu, že potřebují rašelinu a speciální hnojivo, tak je to vlastně obtížné, ale když si je dáte takhle do rašeliny, do nádoby s hnojivem na celý rok, tak máte ušetřenou práci a podívejte se na to, kolik plodů tady na mě čeká letos.
Já mám ty kanadské borůvky samozřejmě také několik různých odrůd, takže nedozrávají všechny najednou, ale dozrávají postupně. A během té doby, kdy dozrávají ty kanadské borůvky, tak zároveň začíná dozrávat i hroznové víno ve skleníku. Nejdříve dozrává tohleto, to je ranější, jsou to bílé hrozny bezpeckové, a video najdete samozřejmě také na mém kanále. A přibližně v době, kdy už tohleto víno končí svoji sklizeň, tak nastupuje tahleta réva, která je pozdější, má růžové plody, jsou v nich tedy pecky, když mělo být bezpeckové, ale jelikož ty kuličky jsou opravdu velké, tak mi to vůbec nevadí, protože se dají krásně vyndat a krásně to prostě na sebe navazuje. Nejprve jedno, potom druhé. Během doby, kdy dozrávají ty hrozny ve skleníku, tak začínají dozrávat také višně. Letos jich tady ale moc není, protože jak bylo chladno, tak předpokládám, že včelky nevylétaly a moc to nestihly opílit. Ale když jsou dobré roky, tak jsou i višně. V létě samozřejmě plodí také dvě úžasné plodiny, na které nedám dopustit. A to jsou tady za mnou maliny, o kterých jsem točila už několik videí, na která se můžete podívat. Já mám tady maliny dvakrát plodící, protože jsem chtěla mít tu možnost trhat to ovoce po delší čas. Takže nejprve plodí někde v tom červnu, červenci, srpnu, potom zase začnou kvést a opět plodí potom na podzim až třeba do listopadu, když nemrzne. A tou druhou plodinou jsou ostružiny, které můžete vidět za mnou. Ta krásně kvete a dozrávají plody potom koncem léta, začátkem září. Konzumujeme syrové, kdykoliv jdeme kolem, tak si utrhneme, pokud tam je nějaká krásná černá ostružina, anebo potom zavařuji do kompotu. Tady za mnou můžete vidět stromek asimíny, nebo spíše takový stromový keř, který je tropický a video o něm mám natočené, ale zatím ho nemám sestříhané, takže brzy bude také na mém kanále, takže se o něm dozvíte více informací a plody na něm začínají dozrávat přibližně v září, někdy i začátkem října. A protože miluju ovoce, tak na mé zahradě samozřejmě nesmí chybět ani jabloně. Mám tu prozatím tři, jedna je hodně vzrostlá, dvě jsou už takové starší, takže tam už ta jablka víceméně dáváme jenom králíkům, když spadnou na zem. A pak máme dvě úplně nové. A kromě těch jabloní, kde se jablka sbírají přibližně říjen listopad, tak máme ještě další ovocné stromky, které ale zatím neplodily. Máme mirabelku, švestku a blůmy. A to vám taky ukážu na vedlejším pozemku. Ještě musím zmínit také minikivy, které vidíte za mnou, které už tady máme šestým rokem, ale zatím jsme se nedočkali plodů. Vím, že je to pravděpodobně řezem, ale já jsem to sem vysazovala hlavně s tím, aby nám to tady zaclonilo tuhle tu stěnu, což se podařilo, hned vám to ukážu, jak to vypadá. A letos to vypadá, že možná se dočkáme i nějakých těch plodů. Takže pokud ano, tak bych vám to určitě natočila v nějakém z dalších videí. Tady je samec, který kvete krásně. Kvete opravdu hodně. A zároveň s ním tady vedle kvete i samice. To tedy nekvete tolik jako samec, ale nějaké kvítky tady také jsou. A tady už jsou i nějaké malé plůdky. Ty tady byly ovšem i loni, ale neudržely se. Tak uvidíme. A takhle to tedy vypadá. Ta stěna, kterou jsme tady chtěli vytvořit. A poslední ovoce v roce, které sklízím, jsou moje citrusy. Mám tady mandarinky, pomeranče, citrony, grep. Grep teda ještě neplodil, ale všechno ostatní už jsme ochutnali. A tyhle citrusy plodí přibližně od prosince do února. A o pěstování citrusu najdete spoustu videí na mém kanále, takže na ně můžete kouknout. Pokud jste o pěstování citrusu uvažovali, tak určitě běžte do toho. Není to nic složitého a můžete se podívat na mé návody.
A teď vás ještě vezmu ke slepicím, kde je zbytek ovocných stromů. Musím zmínit určitě i bezy. Z květů můžeme udělat výborné šťávy, takže to taky určitě můžeme zařadit mezi rostliny, které chceme mít na své zahradě. Tady je blůma, je to taková ta zelená, velká, kulatá. A vypadá to, že letos se dočkáme i nějakých... plodů poprvé. Tamhle taky. Tady můžete vidět divoce vysazenou mirabelku, která asi letos ještě plody mít nebude, protože je vysazovaná loni na jaře. Ale roste krásně. Na to, jaká tady je zem, tvrdá, s kamínkama, tak se jí daří dobře. Tady u slepic také v tom hrozném prostředí vyrůstá i vlašský ořech. Plody jsme samozřejmě ještě neměli. Ten chce více času, je roubovaný, takže by měl plodit přibližně po 7 letech. Je tady přibližně 5 let, takže se taky snad brzy dočkáme. A tamhle vzadu máme ještě švestku, která je také mladá, ale to také nemá žádné plody. Tyhle ty stromky, co jsem vám teď ukazovala, tak ty jsou tady vysazené spíš jako pokus, jestli vůbec tady v té zemi budou růst nebo ne. Některé umřely, některým se daří, takže uvidíme. Uvidíme, jestli budou i plodit. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, budu moc ráda, když mi dáte like. A budu se na vás těšit zase u dalšího videa ze zahrady. Mějte se krásně. Ahoj!